Krásný den, milí posluchači, já vás vítám u nové epizody podcastu Medicína srdcem. Moje jméno je Terka, jsem studentkou Lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Plzni a mým dnešním hostem je zdravotní sestřička, ale ne ledajaká. Přezdívá se I'm not just a nurse, to znamená teda nejsem jenom sestra, a tou je teda Hana Šlechtová. Ahoj Hani. Ahoj Terko, já ti strašně moc děkuju za pozvání a těším se na tvoje otázky. Než je na tebe vychrlím, tak musím posluchačům říct, že ty ses vlastně vrátila po 10 měsících ze Saúdské Arábie, říkám to správně. Jo, říkáš. A chceš se tam zase vrátit zpátky. No nevím, jestli chci, každopádně se tam vracím, Vracím se tam, protože ten původní plán byl 2 roky. Já jsem tam podepsala kontrakt na 2 roky, mám za sebou teďko necelý rok, takže na ten 1 rok se tam vrátím ještě určitě. A sama v sobě jsem si řekla, že maximálně 3 roky. Takže za ty 2 roky uvidím, jak já se budu cítit, že bych si to případně ještě o ten 1 rok prodloužila. Já už jsem tady naznačila, že si přezdíváš I'm not just a nurse. Proč jsi vlastně založila Instagram a proč pod tímhle názvem? No já jsem si ho založila asi 2 měsíce po mém příletu do Saúdské Arábie a funguje to pro mě vlastně jako terapie sdílením, protože kolikrát to, s čím já se tam potýkám, fakt není jednoduchý a ta podpora těch lidí, co mě tam sledují, mě dává opravdu strašně moc a pomáhá mě to tam celý jako zvládat mnohem líp. A proč zrovna I'm not just a nurse, tak to protože to souvisí s prestiží našeho povolání, že mám pocit, že jsme kolikrát považovány společností, že jsme jenom sestry. A já si to nemyslím a naopak si myslím, že pokud my budeme mluvit, my sestřičky, o tom, co všechno naše povolání obnáší, takže i to mínění společnosti se na naše povolání změní. A má to i taky pro mě takovej svůj vlastní význam, že já nejsem jenom sestra, ale jsem teď vlastně i nemuslimkou v muslimské zemi. Jsem holka s vlasama blonďatejma po pás mezi zahalenýma ženama. Jsem součástí multikulturního týmu a to jsou pro mě jako strašně nový sociální role, se kterými já se tam teď potýkám. Takže ten název taky i kvůli tomuhle. K tomu všemu se určitě dostaneme. Když se vrátím úplně na začátek, proč ses rozhodla stát zdravotní sestrou? No, já to říkám pořád, že ta práce, ona si mě tak jako našla sama. Takže já jsem nikdy neměla takový ty tendence, že bych chtěla být zdravotní sestřičkou od jak živa. Já jsem se na zdrávku dostala úplnou náhodou a to protože mě nevzali na damu, protože jsem se hlásila na divadelní herectví. A rozhodla jsem se už hned po první praxi, kde já jsem se starala o svého prvního pacienta. A já si dodnes pamatuju to, když jsem opouštěla tu nemocnici a úplně jsem si uvědomila, že to jsem fakt já. Takže tenkrát to byla chvíle, kdy já jsem se rozhodla, že chci být zdravotní sestrou. Takže jsi vyměnila herectví za medicínu? No, dá se to tak říct, ano. Pomáhá ti vůbec ten tvůj herecký talent v práci? No já nevím, jestli o nějakém talentu můžeme mluvit, protože já jsem se hlásila na tu damu a oni mě jako nevzali, jo. Ale to se stává většině hercům potom. Ale myslím si o sobě, že nějaký určitý dramatický cítění v sobě mám, že se umím žít do těch rolí a myslím si, že to souvisí jako s empatií. A empatie je něco, co je součástí medicíny, co je součástí ošetřovatelství. Takže svým způsobem bych řekla, že mě můj dramatický v uvozovkách talent pomáhá. Tak určitě to je výhoda, protože já mám pocit, že jsem slyšela teďka i rozhovor s herečkou Kerestešovou a ona říkala, že sama, když natáčela Vyprávěj, tak měla hrát roli onkologickou pacientku a že se právě napojila na někoho ze své rodiny, kdo si procházel stejnou diagnózou, aby trošičku víc pochopila tu nemoc jako takovou a mohla jí potom dobře hrát i v tom vyprávět. Takže si myslím, že sice jsou to 2 úplně odlišný zaměstnání, ale leco si jako spojuje. Já si to myslím taky. Ty jsi ale po škole vybrala oddělení metabolická JIP v Motole. Proč jsi tak učinila? Lákala tě takhle jako intenzivní medicína? No, to se taky zase stalo úplnou náhodou, protože já jsem z Krkonoš a věděla jsem určitě, že chci zkusit Prahu. A my jsme tenkrát jeli se podívat v rámci školy do Motola a tím pádem já jsem se rozhodla pro Motol. Zároveň já jsem ve třeťáku na Vožce
pracovala jako ošetřovatelka na interním oddělení, takže jsem věděla, že chci na internu. Takže já jsem šla do Motola s tím, že bych chtěla pracovat na interním standardním oddělení. No nicméně tenkrát jako vrchní sestra na mém pracovním pohovoru mě řekla, no Hanko, ne, vás prostě dám na jipku, vy na to máte. Takže jako na základě nějakých 10 minut, kdy my jsme se spolu jako bavili, tak ona ve mně viděla nějaký určitý asi potenciál a poslala mě na tu jipku, no. Takže takhle já jsem tam skončila. A nelituješ? Ne, určitě. Nebo to jako pro mě byla úplně, ne, určitě ne, to pro mě byla neskutečná škola, co se odbornosti týče. Já jsem tam byla součástí něčeho, co funguje, já nevím, na nějakých 98% a o to víc to pro mě bylo těžké opouštět, no, že jako jsem byla součástí něčeho, co prostě šlape, no. Tak Motol je prestižní nemocnice, ale proč ses rozhodla vlastně odejít a pracovat v Saúdské Arábii? No to já jsem se jako rozhodla už na škole, že chci do Saúdské Arábie, protože nám tam přednášela jedna sestřička a ty moje životní kroky jsem k tomu cíli směřovala. Kdyby bylo na mě, tak já do té Saúdské Arábie odletím už po škole, jenže samozřejmě nemocnice Saúdské Arábie mají určité požadavky na ty kandidáty a jedním z nich je i praxe, kdy oni chtějí minimálně 2 roky práce u lůžka. Takže tím pádem já jsem si musela oddělat něco v České republice, než jsem se mohla účastnit pracovních pohovorů do Saúdské Arábie. A proč právě Saúdská Arábie? Tak já to říkám vždycky úplně upřímně, že to prostě jsou peníze, protože tady dostávám až 3násobně vyšší plat, než co jsem dostávala jako v Motole v České republice. Ale je to hlavní důvod, peníze jsou hlavní důvod, ale zároveň to pro mě není jediným důvodem, proč právě Saúdská Arábie. Já když jsem studovala gymnázium a měla jsem možnost psát nějaký seminární práce, tak jsem si vždycky vybírala témata typu postavení žen v islámském světě. A ta tématika mě vždycky nějakým způsobem zajímala, takže jsem to chtěla zažít na vlastní kůži. A v neposlední řadě taky určitě angličtina jsem si chtěla procvičit a stále doufám, že se tam naučím aspoň základy arabštiny, protože takový můj další cíl zase je, že bych chtěla jednou k Lékařům bez hranic a ti právě požadují angličtinu a buď francouzštinu nebo arabštinu. Takže bych byla ráda, kdybych se díky Saúdské Arábii zase dostala blíž k tomuhle mému cíli. A ten chtíč být v organizaci Lékařů bez hranic, to vzniklo během toho, co jsi byla už v Saúdské Arábii, nebo už si to cítila také během studií? Já popravdě vůbec nevím, kdy se tohle ve mně jako zrodilo. Já mám pocit, že to ve mně snad bylo odjakživa. A je to něco, co se strašně těžko vysvětluje, proč něco takového člověk chce, proč chce být součástí něčeho tak strašného. Ale prostě já to v sobě mám, no. Já snad odjakživa poslouchám podcasty Lékařů bez hranic, čtu knihy od nich a chodila jsem i na přednášky v Praze Tomáše Šepka nebo sestřiček přímo českých a je to něco, co prostě moje srdce potom prahne, no. Tak uvidíme, jestli se mi to poštěstí. No to já věřím, že určitě jo, budu moc držet palce. Děkuju. My jsme teďka tady zrovna nedávno měli i paní doktorku Moniku Paločkovou, nevím, jestli znáš z Instagramu, tak ta jezdí ne s Lékaři bez hranic, ale s jinou organizací, tak taky o tom vyprávěla, no. A to je v Africe, myslím, že jo? Jo, teďka se vrátila, chce ještě nastoupit na infektologii a tady si dodělat atestaci, ale byla v Africe, no. Takže to máme teďka tady takový multikulturní, máme tady Saúdskou Arábii, Afriku. Když to vezmu úplně od začátku, tak jak ses vlastně připravovala na tu Saúdskou Arábii? Ty už si říkala, že to trvalo docela dlouho. No, celkově mě to trvalo 4 roky a v tom mám započítanou tu 2letou praxi, kterou jsem si prostě musela udělat. Potom, co se týče papírování, to je něco naprosto šíleného a myslím si, že to člověk jako není schopnej zařídit si sám bez pomoci agentury. Já jsem si sehnala agenturu Go Global Care, kterou jako i doporučuju ostatním zdravotníkům, kteří by se třeba chtěli vydat do Saúdské Arábie. A s nimi jsem vlastně absolvovala různé interkulturní kurzy, které mě měly pomoct jako s kulturním šokem. Součástí toho byl třeba test z islámu. Oni si mě otestovali z angličtiny, kde já jsem dělala test z gramatiky, potom z medical English
A potom si mě i ústně přezkoušeli, aby věděli, že já jsem teda schopná komunikovat v té angličtině. Následně mě přeposlali už k těm pracovním pohovorům. Taky jsem si musela udělat takzvanou Saudi Council Exam, což je zkouška, která mě opravňuje k tomu, že já tam vlastně můžu vůbec vykonávat to povolání zdravotní sestry, což pro mě bylo těžký a ani jsem to neudělala na poprvé, že se mi to podařilo udělat na podruhý, takže proto se mi to jako zase prodloužilo. No a potom když už jsem měla všechno zařízený, tak oni Arabové jako mě řekli, že ještě po mně chtějí, abych zhubla 8 kilo. Takže oni furt si jako tak jako vymýšleli další a další věci a nakonec to byly 4 roky, no. Podařilo se ti zhubnout a splnit jejich váhový limity. No já jsem tenkrát, jako to bylo poprvé, kdy jsem jako fakt byla naštvaná, jo, protože jako jasně váha je něco, s čím já budu prostě bojovat celý život, ale zároveň to je něco, že vím, že moje kila navíc nijak neovlivňují v mojí práci. A že oni na základě nějakých 2 čísel, oni mě tady hodnotějí jako zdravotní sestru, jo. Takže to je něco, jako když jsem si fakt řekla, že jim na to kašlu, no. No ale pak jako jsem zase tak jako přemýšlela a říkala jsem si, že to vlastně není nic, co by mě nějak ublížilo, když bych to prostě zkusila, no. Takže jsem se jako do toho vrhla. A pak jsem zhubla i víc, no. Ale je to téma, se kterým já se tam potýkám pořád, že když já jsem přiletěla už do Saúdské Arábie, byla jsem představena svému head nurse, což je něco jako vrchní sestra, tak on první tak mě řekl, že prostě chce, abych zhubla a že mi dává 3 měsíce na to, aby viděl nějaký výsledky, no. Takže takovýhle já jsem měla přivítání, ale jak říkám všude, já jsem tam nejela s tím, že to bude jednoduchý, jela jsem tam s tím, že to bude náročný, takže to tam plní mé očekávání. Ty jsi říkala vrchní sestra on, takže jo, je to muž. Takže ve vedoucích pozicích jsou především muži. To bych neřekla. Řekla bych, že to tak je půl na půl. Co třeba já si myslím, že u nás asi není úplně standardem, aby byla vrchní sestra muž, nebo já jsem se s tím teda ještě osobně nesetkala. Já taky ne, to máš pravdu, já taky ne. Ale kluci chodí, vím, že Instagram pan sestra nějaký je. Jo. Jsem taky zaregistrovala. To byl vlastně můj první podcast s ním. Jo, první rozhovor. Jo, s ním. Jaký byl teda pro tebe ten první moment, když jsi přijela do cizí země s úplně jinou kulturou? No, jak jsem říkala, já jsem sice absolvovala spoustu těch interkulturních kurzů přípravy, ale podle mě snad není ani možný, aby se člověk tomu kulturnímu šoku ubránil, když já jsem tady nechala úplně všechno, co jsem doposud znala, co pro mě dodnes vlastně je přirozený. A teď se pohybuju v něčem, co prostě pro mě přirozený není, no. Takže tím kulturním šokem jsem si jako prošla a řekla bych, že si jim jako procházím dodnes. A úplně to moje prvotní setkání, tak to bylo v Rijádu na letišti, no, kde já jsem tam vystoupila a ostatní kandidáti ty zůstávali v tom Rijádu, jenže já jsem si zase vymyslela, že já nechci do Rijádu, že já chci do Džiddy a tam jsem já tenkrát jela úplně sama. Takže já sama jsem se musela prostě přemístit úplně na jiný terminál a já jsem tam lítala naprosto zmatená mezi těma Arabama. A to jsem tenkrát byla fakt jako strašně vyděšená, no, oni všichni tam jako na mě čuměli, že jo, já jsem čuměla zmateně na ně, takže to jsem tenkrát byla strašně vyděšená, měla jsem strach, no, ale nějak jsem to zvládla, no. Ještě nutno podotknout, že ty jsi vlastně úplně jiná i vzhledově než Arabové, viď? Docela vysoká blondýnka s dlouhýma vlasama. No jo, já jsem pořádná ženská, že jo, vlasy blondětý popás, který si nezahaluju, tak to oni prostě čumějí, no. To jako, já vím, že vždycky, když jsme takhle lítali někam na dovolenou, tak blondýny to měly vždycky hrozně těžký. Když jsme jeli třeba do Afriky, jako do Egypta a takhle. No. No a jak tě potom teda přijali ty místní? Já musím říct, že já jsem měla úplně neskutečný štěstí, co se mých kolegyň týče. Ono to je trošku složitější teda s tím naším head nurse, ale ono je pro nás dobrý, že on má pod sebou 2 oddělení, surgical ICU a potom tam, kde jsem já, což je renal transplant unit, takže renální transplantační jednotka a on tam s náma vůbec není, takže my se s ním vidíme jednou za měsíc a to je takový jako, že se to dá zvládnout ho vidět jednou měsíčně. A co se týče těch holek, tak já jsem měla fakt neskutečný štěstí na ně. Já třeba, když poslouchám ostatní Češky, tak těm tam třeba hlavně Filipínky dávají fakt zabrat,
ale já jsem se tam vůbec žádnou šikanou s něčím takovým jako nesetkala. Ke mně se tam chovají fakt jako s respektem a jsou tam ke mně hodní, strašně mě pomáhali ze začátku. A co se týče pacientů, tak ti si moc váží našeho evropského zdravotnictví. A dokonce preferují, abych se o ně starala já, jako holka z Evropy, než třeba jako holky z Indie, Filipín, což jako ono to nedává moc smysl, když si člověk vezme, že oni mají třeba 10letou praxi a já jsem tam přijela nová, ale stejně prostě jsem bílá, jsem z Evropy, tak oni chtějí, abych se o ně starala já. Co se týče lékařů, tak o tom už jsem taky kolikrát mluvila, že mně přijde, že tam nás ti lékaři vidí jako zdravotní sestry hned od první chvíle. Tady třeba v Motole, když jsem pracovala, tak já jsem tam měla jako skvělý doktory, to já nechci jako na ně říkat nic špatného, ale mám pocit, že tady v České republice se musí zdravotní sestra zasloužit o to, aby nás lékaři vnímali. Že jim musíme dokázat, že jsme schopní a teprve potom jako si nás začnou všímat. A tam v Saúdské Arábii to probíhá tak, že tam od první chvíle věděli, jak se jmenuju, odkud jsem a přistupovali ke mně úplně stejně jako k ostatním kolegyním. Takže to se mně jako na tom tam fakt líbí, no. Můžeš říct vůbec nějaké rozdíly mezi prací v Čechách a v Saúdské Arábii? No, mně se na tohle vždycky chce odpovědět, že jako se to liší úplně vším. Ale je mi jasný, že právě vždycky, když se mě někdo ptá, tak chce slyšet ty konkrétní příklady. No tak první, co mě tam jako vyloženě leze na nervy, je to, že zdravotní sestra si tam nemůže ředit žádné IV léky, tedy léky, které jsou určeny do žíly. A jsou tam k tomu vycvičení speciálně vyškolení pracovníci a my, když chceme podat, já nevím, třeba helicid, tak já potřebuju ordinaci od lékaře do počítače, to se následně pošle do té lékárny, tam mě to připraví a pak si musím zařídit někoho, kdo mě ten lék vyzvedne, nebo já sama si to musím vyzvednout a následně teprve to můžu podat tomu pacientovi. Takže to není jako u nás v České republice, kde my všechny ty léky máme prostě u sebe, za minutu to mám připravený, můžu podat, že jo, no, takže to je něco, co mě tam strašně leze na nervy, no. A tak to má samozřejmě svý výhody, co se týče jako bezpečnosti pacienta, že jako nedojde k záměně toho léku, ale mě to strašně vytáčí, no. Že nějaký časovaný léky, to jim tam jako nic moc neříká, že tam, když jako dostane pacient lék o hodinu později, tak se jako tam nic nestane, no. Potom, co tam určitě ovlivňuje to zdravotnictví, tak je islám, který tam ovlivňuje úplně všechno. Takže pro mě to v praxi znamená to, když mám pacientku ženu a na pokoj má vkročit lékař muž, tak já musím tu pacientku upozornit, že tam vstoupí lékař, aby ona měla dostatečný prostor k tomu, aby se mohla zahalit. Ne všechny ženy se zahalují, je to na ní, ale musím jí to prostě oznámit. Potom mně přijde, že se tam klade mnohem větší důraz na intimitu těla, což taky souvisí s tím islámem, si myslím. A co modlení třeba? No, teď jsem se k tomu chtěla dostat. Kdo se nějak trošku víc zajímá o islám, tak asi ví, že jsou zvyklí se modlit 5krát denně, což pro mě znamená, když se pacient chce modlit, tak se prostě modlí. Že je nezajímá, že já jim zrovna musím dát infuzi, že já jim potřebuju, jako, já nevím, převázat ránu, je to nezajímá. Prostě si musím počkat, až oni se domodlej, no. Setkala se s nějakou situací, kdy vyloženě došlo ke střetu tvé kultury s tou jejich islámskou a došlo třeba k nějakému problému? Já bych řekla, že ne. Já jsem tam jela s neuvěřitelným respektem, s pokorou a zjišťovala jsem si hodně, takže já si myslím, že žádný, jako, co by vyústilo v nějaký problém, se tam nestalo. Co mně se stalo, tak to spíš považuji za takový trapas a historku vtipnou, jako kterou já říkám, že já mám skoliózu zad a oni mě poslali na zdravotnickou vstupní prohlídku na rentgen a tam já jsem se teda svlékla, protože mi tady v České republice, já nevím, prostě já jsem byla vždycky zvyklá se od pasu nahoru slíknout, když jsem chodila na rentgen se zádama. No a tam se rozsvítilo to červené světýlko, že jo, já jsem tam na toho radiologického pracovníka jako vylítla, že jo, on se otočil a strašně se mě leknul, jo, já jsem normálně myslela, že to tam s ním šlehne, no a tak mu říkám, jako co, jako o co jde, že jo, že ano, a on jako, že tam se ženy neslíkají na rentgen, že jo, že tam si prostě sundají podprsenku a zase si obléknou triko nebo šaty,
a ty rentgeny tam probíhají oblečený, no, takže to bylo něco, že jsem se spíš jako styděla, no, než že by z toho byl nějaký problém. Takže se zpátky oblíkla, jo? Jo, oni Aby se ho nepohoršovala. poslali se oblíknout, takže pak si mě vyfotil a pak jsme se už naštěstí neviděli od té doby, no. Možná, já nevím, jestli dal výpověď z šoku, nevím, ale už jsme se naštěstí neviděli. Já teďka přistoupím k tomu trochu vážnějšímu tématu a to je vlastně, jak to máš s výplatou. Kdo tě platí, nebo jak to funguje? Jo, tak jak už jsem říkala, tak tady ta výplata je až trojnásobně vyšší, než na co jsem byla zvyklá v České republice. A potom ještě, co si můžeme přivydělat, jsou peníze za přesčasy, které jsou dobrovolné a které se proplácejí až 100% navíc. Takže jeden přesčas, 12hodinový, ten mě hodí někde 5,5 tisíc. Takže ono potom, když si těch přesčasů pár v měsíci udělám, tak ono to zase jako je k té výplatě hezký. Já uvádím na svém blogu instagramovém i konkrétní čísla, takže by to někoho zajímalo, tak se může podívat. Já se opravdu nepamatuju, já jsem to tam fakt jako psala do detailů, protože oni nám vyplácejí i různé bonusy během sign-off bonus za podepsání smlouvy, potom za každý rok ještě tam je nějaký 13. plat navíc, potom když tam dodržím ten kontrakt 2letý, tak zase mě dají nějaký další bonus. No a vyplácejí mi to normálně, jsem si tam zařídila bankovní účet a posílají mě to měsíčně na kartu. Takže vyloženě ta nemocnice, nejde to přes nějakou agenturu? Ne, nemocnice. Jo. K té agentuře ještě bych chtěla říct, že my jako kandidáti té agentuře nic neplatíme. My jsme většinou zvyklí, že ty agentury potom z nás něco mají, ale v té Saúdské Arábii to je udělané jinak, že ty nemocnice si přímo platějí ty agentury. Jo. Takže ne, že by z mý měsíční výplaty něco ještě odcházelo agentuře, tak to není. Tak to je určitě asi výhoda. Určitě. Kde jsi vlastně bydlela v té Saúdské Arábii? No, říká se tomu takzvaný compound, což je jakýsi obydlí, kdy mě teda nemocnice zařídila ubytování zdarma. Já tam mám k dispozici byt, mám tam koupelnu, kuchyň a takovou jednu místnost, kde jakoby to mám rozdělený na ložnici a obývák. V tom compoundu my tam vlastně máme k dispozici bazén, máme tam saunu, máme tam i takovou malou posilovnu. Takže je to takový městečko, kde mám všechno, co potřebuju, no. Že bych nemusela ani vycházet, jako kdybych nechtěla. Takový hotelový rezort, ne? Trošku. Ano, jo, přesně tak. Akorát, že mě tam teda nikdo neobskakuje. Škoda. To by měla ještě větší hodnotu, taková práce, ještě kdybyste měla all inclusive. Mohla by si potom popsat, jak vypadá tvůj běžný pracovní den? Běžný pracovní den? No ono záleží, jaký typy pacientů mám. Já vlastně se starám o příjemce ledviny a dárce ledviny. A ono záleží, jestli je mám v předoperační péči nebo naopak v pooperační péči. Takže pokud se jedná o tu předoperační péči, tak já musím odvést na sál, potom si připravím pokoj a čekám zase na to, až se mě vrátí. No a pokud se jedná o tu pooperační péči, tak zase záleží, o jaký den se jedná, že něco jiného s těmi pacienty dělám první den po operaci, něco jiný ten druhý den po operaci, takže ono záleží, no, to by jsme tady byli dlouho, když bych jako musela říkat, co s kterým pacientem dělám. Ale musím se přiznat, že jak já jsem na té renální transplantační jednotce, tak mě to po odborné stránce nepřijde tak náročný, že já jsem třeba z Motola byla jako zvyklá fakt na tu akutní péči, ale zas na druhou stranu já jsem ráda, že jsem teďkon tady, kde jsem, protože co se týče angličtiny, tak já bych si na tu akutní péči úplně netroufla. Takže to byl i důvod, proč já jsem jako nešla na tu dípku, ale že jsem si vybrala něco takového. Ty jsi to tady naznačila, že mluvíš teda anglicky, takže hlavním dorozumívacím jazykem je angličtina? Jo, určitě. A arabština? Angličtina, co se týká jako nemocnice, tak určitě angličtina, ale musím říct, že tak zhruba 80% mých pacientů anglicky nemluví, takže a já arabsky prostě ještě nemluvím, jenom nějaký základy, takže pak ruce, nohy jedou, no a potom jako když fakt potřebuji něco přeložit, tak otravuju kolegyně, aby mě to přeložili, no a oni jsou naštěstí hodní, takže překládají. A když máš potom nějaký den volna, jestli máš, tak jak ho potom využíváš?
No já hodně spím teda. Tam fakt jako člověk je hodně ve stresu a pod tlakem a ještě to vedro do toho, takže já tam fakt jako docela dost spím. Mám přímo vedle jako svého bytu ten obrovský bazén, takže jako tam chodím plavat. Potom jsem si pořídila osobní trenérku, se kterou tam chodím cvičit. Co se teda moc ráda nemám, nebo já ji ráda nemám, ona na mě křičí. Ale tak to asi ty osobní trenéři takhle dělají, no. Potom já jsem si vybrala judu právě kvůli moři, takže když jako toho mám fakt plný zuby, tak se na celý den zbalím a jedu k moři, jsem tam celý den. Teď jsem si zaplatila potápěčský kurz, takže až já se tam vrátím, tak se budu tomuhle věnovat. No a pořád jako to tam poznávám, no. Takže se snažím pokaždý navštívit jiný místo a trošku si to tam i užít. Jak potom vypadala ta situace v Arábii při koronavirové pandemii? Tak koronavirus tam byl samozřejmě taky, jako po celém světě, ale liší se to tam tím, že když se tam něco řekne, tak to prostě platí. Jo, že tam, když se zavedou nějaké restrikce, tak to ti lidé dodržují a nehledají různé skulinky a cestičky, jak by ty restrikce obešly, což my Češi třeba v tomhle jsme jako fakt dobrý, že jo? Jo, na to jsme my experti, no. Ano, experti. Takže my to tam prostě ty restrikce dodržujeme, takže ty čísla zase jdou dolů, no. Nebojíš se tam vrátit? Ne, jako určitě se nebojím se tam vrátit. Já jsem naopak nedávno mluvila na Instagramu o tom, že třeba jsem byla v Praze a tam jsem se paradoxně bála mnohem víc pohybovat, než jako v Saúdské Arábii. Já jsem tam fakt nezažila situaci, kde bych měla o sebe strach. Fakt ne. Takže si myslíš, že je to relativně bezpečná země? Tak samozřejmě vždycky se člověk může něco stát, ale to se prostě může stát po celém světě, si myslím, no. Já vím, že ona ta Monika Paločková vyprávěla, že jak je v té Africe, tak vlastně její den trvá od 6 do 6. Po setmění už vlastně nevychází, protože je to víceméně dost nebezpečné. Takže ty nějaká taková opatření nedodržuješ? Co se týká nějakých časových intervalů, tak ne. Ale samozřejmě jsou nějaké části, zejména ty historické části, kam mě bylo jako doporučený, ať tam nechodím sama. Takže dodržuju to v tom, že tam prostě nejdu sama, ale už jsem tam samozřejmě byla taky. Akorát jsem si teda k sobě sehnala další ženský, který teda tam půjdou se mnou, no. Ale jinak fakt žádný speciální restrikce tam nedodržuju. Mě by ještě k tomu zajímalo, jak nahlížíš ty jako Evropan na lidská práva žen v Arábii. No já jsem do Saúdské Arábie přijela v době, kdy skutečně s těma právama to je mnohem lepší, než co to bývalo třeba před 2 lety, kdy ty ženy už dneska můžou řídit, což jakoby nám tady přijde něco naprosto běžného, ale tam to je pro ně velká věc. Tam třeba čekají, než můžou si udělat řidičák půl roku, jo, protože tam samozřejmě všechny ty ženský chtějí teď dělat si ten řidičák. Já mám pocit, že jsem někde četla, že už nemusí nosit ani tu abáju, že to není povinnost. Nebo jmenuje se to tak abája? Jo, abája se to jmenuje. No, povinnost to není. Ona ještě dřív tam chodila mravnostní policie, třeba ještě tak 3 roky zpátky a dělala tam jako ty to budeš nosit, ale to už tam taky vůbec není, no. Ono to je hodně tím novým princem, že on se jako snaží takhle pro ty ženy dělat víc, no. Potom ještě třeba několikrát kolegyně vyprávěly, že třeba ještě 4 roky zpátky museli mít normálně propustku, kde jim jako muž z rodiny, buď otec nebo jejich bratr, podepsal to, že vůbec můžou třeba sami ven, jo, což taky je prostě ještě relativně nedávno, no, ale myslím si, že to bude tam lepší a lepší, doufám v to teda. Já jim to strašně moc přeju, no. Jo, já jsem právě viděla film, nevím, jestli znáš Bez dcerky neodejdu, nebo Jo, to mě mamka pouštila, než jsem odletěla. No a tam právě oni ty ženy nesměly chodit jen tak sami z domu ven. Ono hodně záleží taky, z jaký rodiny ta holčina je, že každá rodina prostě je jinak striktní, no. Taky tam třeba, když podnikáme nějaké výlety, tak tam je jedna holčina, která je stejně stará jak já, oni rodiče prostě nepustí s náma. Takže ono záleží, no, na těch rodičích, jak moc jsou přísní. Ale ještě k těm ženám bych chtěla říct, že ono kolikrát, i já jsem si je představovala jako nějaký utiskovaný chudinky, jo, který prostě stojí v koutě a bojí se cokoliv říct a na mě tak vůbec nepůsobí. Naopak, oni asi mají v sobě to,
že mají pocit, že musí bojovat víc, jo, ale oni jsou neskutečně bojovní a řekla bych, že kolikrát až panovační teda, a oni si teda umějí říct svoje. Já jsem tam kolikrát zažila situace, kdy to byly ženy, které pérovaly chlapy. Fakt na mě to tam působí prostě naopak, no. To je zajímavý. Já mám právě podle nějakých zdrojů, co jsem našla na internetu, tak mám informaci, že zahraniční pracovníci v Arábii to mají docela těžký, co se týče nějakých sociálních, politických nebo kulturních práv. Setkala ses třeba s tím, že já nevím, nemůžeš do divadla, do kina nebo něco, co by tě vyloženě omezovalo? Já mám fakt štěstí, že jsem přijela do Saúdské Arábie teď, že já do toho kina můžu a nenapadá mě jako nic, kromě ty jejich mešity, teda tam jako nemuslimka nemůžu, ale fakt mě nenapadá nic, kam bych nemohla, fakt ne. Jako zase pár let zpátky ty ženský do toho kina ještě nemohly, ale jako teď už jako můžu. Můžu i já. Ani jako vlastně po mně nechtějí, abych si zahalovala. No, to jsem se taky právě chtěla zeptat, protože vím, že tu abáju nosíš, ty dlouhý šaty, tak to je na dobrovolní bázi, nebo jak to máš? Jo, je to dobrovolný, no. Protože mně se to líbí, já si v tom přijdu jako žena strašně příjemně, takže já to nosím dobrovolně, no. Vlasy si nezahaluju teda, ale abáju nosím dobrovolně. Já jsem právě ještě jsem se teďka zajímala o tu situaci Taliban, Afghánistán a dočetla jsem se, že zrovna Saúdská Arábie hodně podporuje Taliban a myslím si, že finančně dost podpořila jeho vznik tady z toho hnutí. Nemáš nějaký obavy třeba, že by ses tam teďka vrátila a něco by bylo jinak, nebo nemáš vůbec nějaké informace? Popravdě strach nemám. Nemám strach a asi bych se k tomuhle nechtěla moc vyjadřovat, protože politika není téma, kterým já bych se zabývala. Samozřejmě, že to sleduju, ale já tak nějak na to nemám svůj vlastní názor, abych řekla pravdu. A já si ty názory jenom čtu a když bych tady jeden z nich prezentovala, tak by to ani nebyl můj vlastní názor. Že fakt politika to je prostě téma, kterému já se nevěnuju. Ale já sama za sebe nemám strach se tam kvůli tomu vrátit. Tak já ti budu přát, aby všechno dopadlo v pohodě, ale já jsem taky teda nečetla vůbec nic, co se tady toho týče, jenom mě to zajímalo právě, jak ty to vnímáš, jestli náhodou nějaká panika, nebo jestli nemáš informace od holek, co tam teďka momentálně třeba jsou, jestli se tam něco nemění třeba. Nezaznamenala jsem vůbec. Já jsem s nima v kontaktu vlastně pořád a myslím si, že kdyby se tam děly nějaký radikální změny, že bych se to určitě dozvěděla. Máš ještě něco, co by si třeba chtěla říct na závěr nebo vzkázat třeba sestřičkám, který uvažují nad tím pracovat takhle mimo Českou republiku a třeba právě v Saúdské Arábii? No, ať mě určitě napíšou. Ať mě napíšou. Já občas takhle, když mám čas, tak si s nimi i volám a odpovídám jim na ty jejich otázky, takže určitě ať mě napíšou. Tak jo, Hani, já ti moc děkuju za rozhovor. Přeju ti hlavně, ať se ti daří, ať máš příjemný pobyt zase v Saúdské Arábii a třeba ať ti vyjdou někdy i ty lékaři bez hranic. A děkuju za rozhovor. Terko, já ti taky strašně moc děkuju a těším se na tvý další podcasty. Děkuju, hele, měj se hezky, ahoj. Ahoj.